krám. Byla to to pěkně na hovno řídí. Ty vole, ale náže. Oh, co ti někde přistanu, tě? Či nějaký mrakodrap. Kde já tě nevidím? Počkej, tady mám mrakodrap před sebou, ty vole, počkej. Tak já jdu nahoru, abych se trošku zpovolil. Ty vole, ale to fakt jako ten sklon. Oh, padám, kámo, padám, stran si vešku! Ty vole, to nemůžeš stoupat, mi se nedá stoupat, já jsem kouži. Ale jako asi takhle moc, asi už, ty vole. Už to na mě houká, má to na mě houká, že padám, ty vole. Já jsem teďka na tou budovou, která má takovou tu světle modrou střížku. Takovej jako pyramida malinka. Ty vole, a nedám to, kámo. Hořím, hořím! Hořím, ty vole! Děsám to smetku u mě. S tím narazil na mrakodrapu. Tam fakt nevidíš, jako to je jak daleko, jo. To už jako není. Tam jsem dole, jako u toho rohu, který je jakoby skoro nejdál od letiště. Počkej, já se vezmu vrtulník. To je nějaký blbec motoru, já se vezmu. Tež jde teďka, letíš? Jo? Tak tu nejvyšší. A jsem jakoby... No, ono už to bouchlo, ono to bouchlo, já jsem vcítnul. Já si jedu na vrtulník, ten je trošku ovladatelnější. Jo, jestli chceš vrtulník, tak jako, někdo po mně kosít, já nevím odkaď. Ty vole, já jsem se blbec nekoukal. Počkej, je to nějaký debil sundává, jo. No ty jo, teďka vjezd do toho letiště, ale já nemám pneumatiku, kámo, myslím na pneumatiku. Vjezd do prčic! Ty krávo! Jo, já se zdol jako zepředu, víš co? Teďka zdrhám, kámo, protože ty vole. GG, ty jo. Dal mě. A teď jsem zase někde, kde tu není ten, že? Ten, jak se to jmenuje? Telefon. Já nevím, kde je to tohle? U takový studny. To je asi úplně jiný město tohle, ale. Že tady jsou jiný mrakodrapy. Já nevím. Ježiš, nějaký blbec. No. Zabij mě, prosím. Zabij mě, jak si jinám. Kurva, zabij mě. Ty hajzle. Ještě na něj zkusím. Ale třetí. A, já tam taky cíle. Je taky, bože, ježiši, oni se zabili navzájem a mě někdo nechce zabít. Jo, jo, dobrý, tak teď jsem jinde. Jo, teď jsem u toho mostu. Toho červenýho. Je, nějaký to tady je, vrátat. Ty vole, ne, už mi našel, do prčic. Kurva, skoro jsem to nabechtal. Telefon, už je to znovu, kurva, do prčic. No, je tady jeden. My jsem dal už po druhý, to je nefér tohle. A teď jsem doma. To není naštěstí. Vlávej, jsou magoří. Co chceš teďko ty vůbec? Já jsem už na letišti. Aha, to je zvláštní. A já radši, když budu řídit auto, tak už se nebudu otáčet dozadu. Zjistíš, že je docela na hovno. Jsem byl mrtvej.
Já jsem u vrtulí, ty vole. Tak pojďte na mě. Kde paseš? On už to není hajzl asi. Nechal tu. Jo, ale co to bylo? Je obrovská rána to. Jo, ty jo, tamhle ty hezky. Ty vole, dobře jsi přistal, kám, moc dobře. Blboni tady jezdí.